Čus, vítám tě u dalšího dne a dalšího videa z Japonska. Dneska se vyrážeme pát do Tokia, půjdeme se někam dobře najíst, vyzkoušíme nějaké sushi, nějaké další jídla, půjdeme se pát na legendární křižovatku z Tokyo Driftu, půjdeme se pát do různých shopů s modelkama a budeme se flakat po Tokiu. Takže jdem na to. Není to samozřejmě nic extrémně rare, ale máme tady STIčko jedno zapakované pod barakem. Jsme přijeli a všichni úplně, jo, ty vole, STIčko. Je to tu boží, fakt ten vibe je tady úplně... Je tady spousta nových aut, je tady spousta bavoráků i Mercedesů a spousta takových placatých dodávek. Něco jak je tady toto, akorát větší. A oproti Česku je tady dost často vidět samozřejmě GDM auta. 33, 15, včera projela 15 ve stejné modré, jako mám já. A v noci, jak to jede těma ulicema, tak je to neskutečně ten vibe. Takže jdeme se to užít přes den a potom se natočíme Tokio i v noci. Už jsme najdali všechny ostatní, protože jsme je ztratili. Kibel v Japonii. No. I ta voda myjonca. Fantastic. Všichni jsme si stáhli takovou kartu, Momo Pasmo, do telefonu. Je to nejvíc easy, tam kliknete doprava Momo Pasmo, Japonsko, nabijete si tam peníze a můžete teďka cestovat veřejnou dopravou. Jenom jste tam přehodili vlastně penízky. 1500 jenů, to je kolik? 150 korun, 200 korun. Tady vidíte první počátek curika. Že panda? No ale Musíš mě ukrašit, no jak mě jak je neukradne jedné to, že zapět. Skončíme v pierdlu. Trudno, ostatní kod nemůžeš mi ukrašit. Můžeš dotočit, já chci ukrašit jednou, musím to mít jednou takom. Ale chci žlutom. To vlastně vzniklo tak, že... Ostatního dňa, já pošlední se mluví, tak? Pošlední den. Já to přijde i zajebu. Dobré. Po Česku dobře podělám? Jo. Super. To vzniklo tak, že vlastně autičkaři kradli tady ty rukojetě a brali to jako trumfy, že to mají i za čestého na auta a vlastně tak vznikly curikavy. Takže vlastně z metra jsme se dostali k curikavám. A panda vlastně dělá custom curikavy, ruční. Ručně teda. Však to sundáme i budeme to prodávat na pandě. Tak. Handmade. No víš, jak mi se očiš, vezmám to taky blink povinno být, Handmade ukradené. Handmade ukradené. No vlastně nevím, je strašně mi to podobá. Jsme teďka na nějaké věži, jste tady? Jde potom tady. Tady je takové jakoby na suvenýry a na takové věci, je to nejlepší v Tokiu. Tady půjdeme teďka do té ulice, to je plné suvenýrů a věcí. Je tady taková obrovská brána, do které vejdeš a je tam úplně miliarda obchůdků. Před chvilkou tady jelo Ferrari, to všichni půjde, Ferrari, je to tu boží. Hlavně, kamovši, že tady je všude čisto prostě, já jsem to úplně v prdeli. Já jsem neviděl ještě papírek na zemi. Vůbec, nikde. Našli jsme můj obchod. Jenom bych chtěl říct, že jsme tady koupili teďka dvě tašky věcí pro partu. A stalo to úplně, já nechci říct jako pár korun, ale fakt to bylo brutálně levné oproti tomu, když jdete třeba do Chorvatska nebo někam. To je fakt husté. Já bych si vzal nějakou velkou rád, ale kam ji dáme? Ne, to jsme mi dva děli. Já bych si koupil všechny nejradši. Já je miluju. A tu je přetlak docela. Problém je, že máme sraz za... Já bych si vzal i tohle tam, strašně rád, ale já vím, jak to dopadne. Já jsem si dovez jednu z Číny, ale to byla halu, že jsem ji dovez podle mě. Máme hlad, tak se teďka najíst. Jdeme si zase typickou věc tady, a to je ramen. Takže jdeme si pochutnat. Kamo, dívej. Dva razy raz. I ty jsi říkal to? Jajko. Jajko, no. I to je dobré? Dobré, do ramenu, no. Tak dva. A to je všecko? No, všecko. I to? Můžeš se vžem, že po piči. Dobré, ne? Teraz sobie skoczą te. To bierzesz wszystko. Aha. I pani ci to zabierze i dostaniesz ramen po prostu do okienka, tam gdzie siądziesz. Okej. Okay. Tak. A nie wiem, czy z tego blowie rozumieli, ale właśnie my to zmienimy teďka już za jedlo przyjmą. Puste. Ja jsem wczoraj wolał z Filipem z tej shopu, a on tam musi być draho, rzekam, kamo, wóbec. Jako, je to stejně jak u nás a ještě levnější. No. Tak, sedliśmy sobie do takových kolí, bo všichni takhle sedí v takové nudli, ještě to vede asi dozadu. Funguje to tak, že M-ko vám to ukáže tady, nebo já to můžu ukázat tady, to je jedno.
Vlastně koupili jsme si ty lístečky, ty položíme tady. A vlastně přijde paní, tady je taková chodbička, přijde paní, veme si ty lístečky, udělá vám to jídlo a přinesu vám ho sem. A vy si ho jíte tady. Je to fajn, tady je na vodu. A jediné, co takové a nekomfortní, ale podle mě pro Evropany, je to, že ta sedačka je hrozně blízko zasunutá u toho. A je napevno. A je napevno, ty s tím nejde hýbat. Ale jinak je to fajn, jako moc si nepokecáte u jídla asi, ale podle mě to mají postavené tak, že tady si jdeš fakt jako vyloženě najíst. Jsem zvědav na ramen, brutálně. Zatím každé jídlo, co jsme tu měli, paradoxně jsme včera Zemkem měli žrávku v noci, asi v jednu nebo po druhé ráno. Ve tři. Dobré. Šli jsme si koupit nudle do samošky. Už ani, buď tam koupíte jakoby, také ty klasické, co znamená všichni, ty zalívané vodou, nebo už uvařené v talíři, to vám tam ohřejou. Reálně jsem si koupil udon nudle vlastně, že? Mm-hmm. A i tak byly to prostě, takže samozřejmě my jsme poštízení trošku do kulturou, ale je to tu fakt božení a to jídlo je tu fakt skvělé, já bych nejradši jedl jenom tohle. Brutálně jsem nadšený, brutálně. A už teď vím, že to nejsme naposled. Tak, právě jsme vyrazili do takové budovy, jsou tu RC autíčka, jsou tu postavičky, jsou tu věci na RC autíčka, je tady brutálně moc kastlí, pojďte se podívat. Je to jako hračkaství pro dospělé? Tak, tak. Jsou tu různé modílky. Od letadel, tady jsou kastle. Kastle na RCAutičky vlastně, asi? Tak jsou potom dál. Tady je Skyline, Yaris, Hakusuka, 15. Vlastně to bude teď. Vlastně to je na dodělání, to znamená, že si to je průhledné. A nabarvíte si to. Chtěl jsem si dát nový našemu, ale nevím, kam bychom to dali. Zatím bojujeme spíš s místem. Ale bere mu samolepku, doufám, že se nedívá. Ale bere mu samolepku na auto jeho. Trošku jsme se Zemkem opustili. Stalo to asi tak stejně jak v Česku, si myslím. Možná no, tak podobně. Ty ceny jsou tu fakt hodně podobné. Ty autíčka staly okolo 550 korun, něco takového. Ty modelky. Jo, to. Ale je to plastové krabice, k tomu motor, ještě paleta. A kurvine. Já jdem zkusit teďka tenhle monster shot. Naraz tak, to je šlop. Máš lopnout. Já vím, to je silné, kurva. Zkus, to je monster na třetí, kurva. No, je taky... To má... Taky moc má? Má moci. No, no, čuče to. Monster na třetí. Má to takhle v té sklince i monstry. A jako je to dobré, ale rozjebe tě to. Kam jdem? Jdu se pát teďka na obchod s elektronikou. Goblad je kupovat Apple Watche a ptal jsem se, jestli toto je o hodně levnější a říkal, že je. 159 tisíc stojí iPhone. 100 tisíc je 15 tisíc. Tak myslím, že stojí... No, ale to není o hodně levnější, ne? Teďka jdeme na do nějaké budovy, asi šestipatrové, a všech těch šest pater je sex shop. Já jsem to, pokud jsem to dobře pochopil, tak si tam můžeš koupit i jakoby používané, jo, to je hrozné. Já tam nejdu, nebo jdem? Nejdem, ne? Teďka jsme tady koupili objektiv i battery pack na osmo, protože u nás je problém koupit ten objektiv. A za cenu objektivu a battery packu jsem s tou slevou zaplatil ani ne jenom ten battery pack u nás. Takže jako je to levnější. Není to jako že úplně wow, brutálně levnější, ale je to levnější. Takže se jdem pát tam a potom se jdem pát do Liberty Walk obchodu, nějaké menšího divize jenom. Tam bych si chtěl udělat aspoň radost nějakým tričkem nebo něčím, protože už teď máme tolik věcí, že nevím, kam je budeme dávat. Ale zjistili jsme skvělou věc a to je ta, že každá osoba si může dovést 46 kg ve dvou batohách domů. Takže bude ještě sranda, jsme tu první den, už máme podle mě jednu tašku plnou a to ještě pořádně náš trip nezačal. Můžu vám prozradit, abyste byli trošku natýzovaní, tak jedeme na Formula Drift Japan, pojedeme na kvalifikace, na jeden okruh, potom pojedeme na ty srazy, tam budeme mít překvapení, protože tady je jeden český člověk, se kterým tam mám schůzku. Prostě tam potkáme a počílem a jsem zvědav, co na to řeknete. A teďka jdeme na ten Liberty Walk, na ten sex shop a vlastně ani nevím pořádně, co dál. Protože toho je tolik, že toho je tolik. Takže se máte na co těšit. Oh, to anime, jak tam hraje. Teďka už se rozsvítil celé Tokio a pojďte se pát, to je masakr. Oh, koukni, Janko.
Emko mi koupil dárek, vybalíme si ho potom doma. Doufám, že teda Emko dneska nespí se mnou. Jak se vám tu líbí? Jak se vám tu líbí? Napište mi do komentu, co byste chtěli ještě vidět a my budeme točit další dny potom i trošku podle vás. Ale teďka jdeme nejspíš už do Liberty Workshopu. Takže se mega těším. A teďka jedem metrem, který jede venku normálně. Ono, samozřejmě to je to samé metro, ale teďka jedeme venku, protože tady je to strašně moc, jak v LA to je, myslím, ne? Tak to je tady. Ale všimněte si, já vím, že to říkám furt dokola, ale prostě pojďte se na tom metro. Nic tu nesmrdí, nic, prostě nic. Já jsem z toho úplně hotový. Tak teďka vcházíme do jedné z nejpopulárnějších ulicí tady v Tokiu. Jsou tady jakoby novinky v oblečení a takové věci. A je do toho úplně mrda. A nás, naše srdce táhne do obchodu Liberty Walk. Takže já tady to ulici projdu fakt rychle. A jdeme se pro Liberty Walk. Do Mekače půjdeme taky, ale ne teď. Já musím těšit na to Liberty. Fakt. Moc. To bude úplně top. Hele, víš, co bych chtěl? Co? Tam zajít si tady nějaký rapový koncert. To bych fakt chtěl. To úplně je husté, jak prostě vejdeš do jiné. Jo, jinak ty modelky těch jídel. To není jako nás, to vypadá prostě krásně. Jak fresh. Jsem se díval na zemi. No ale ujďte se, že já jsem za to. Chtěl jsem říct, že každá ta ulice, jak je něčím specifická, tak fakt se tam objevují takový lidi, to je úplně husté. A turistů bych tu čekal asi víc celkově na těch populárních místech, ale není tu za stolik. Jakože by to byl nějaký úplně extrém. Ale jako zajímavých obchodů je to fakt hodně. Jo, jakože tady je fakt obchod na obchodu úplně. Podle mě, kdybyste si tady chtěli vybrat... A hlavně takové, které prostě u nás to nevidíš, vole. Hlavně byste si chtěli vybrat fakt něco jakoby specifického. Jen tady toto tu je docela často taky. Kdybyste si chtěli vybrat něco specifického se zaměřením, tak těch obchodů tady nejde úplně hromady. Pojď. Tu jezdí gečka a tak, ale vždycky jen gečko projede nic a pak jede taková auta, my všichni úplně jdeme na těšení. Gobla už chtějí jít pryč, já mu říkám, ne, pojď zkusíme to otevřít, jestli nám je otevřou. A otevřeli nám, takže vítejte v Liberty Walk. Přišli jsme a pozavřeno. O, kurva. Akorát je blbě, že otevřeli, protože tu utratíme peníze. Doufám, že budou mít XXL. Do you have a double XL? I don't know. Do you have here? Some stuff? Yeah. Maybe I try XL, but... Because we don't have X-Lights too. Yeah. I mean, you can check downstairs, we have another one too, but... Nebudeš to nemělo chodit, kamo. Proč ne? No, protože už jsem si koupil dvě věci. Tak, teď vám to tu konečně můžu ukázat. Jsme v Liberty Walk shopu. Je to taky menší, není to žádný velký. Ale... Vypadá to tu takhle. Je tady zmenšení na... toho auta jsou tady ho vidíte originál. Mají tu i různé modely v přívěžkách a v takových věcech, tady jsou takhle skatey, tady mají mikiny, nějaké trička a nahoře tady jsou auta vystavené, tady jsou potom nějaké bundy a takové věci, kartičky Pokémonu, šiltovky, takže takhle to vypadá, je to takové streetové. Tenhle týpek má RX7, vám ukážu jeho Instagram, můžete se podívat, má dvě. Koupil jsem si bobera. Bobera? No, ale jaký bober? Japonského bobera, ne polského bobera. Ne, byl jsem se pát v Liberty Walk, tak jsme si koupili nějaké mikiny. Je, Lukáš, a ty máš tyhle bagážu, že to vezmeš všechno? Ne, já ti nechávám všechny moje věci. Že co? No, já ti nechávám všechny moje mikiny i trika. All my hoodies and t-shirts is present for you. A co já s tím zrobím? No, budeš v tom driftovat tak. Ne tak. Já vám potom vysvětlím, co znamená tak i tak. Bo v Polsku se driftuje tak, i u nás se driftuje tak. Tak, a my driftujeme tak. Dobré zakupy, no, chlupáky, jsou šťastní. My děkujem, že jsi nás tu vzal. No neděkujem, bo to jsou kupu kasy. Ale to, já ti nekazal tego kupu. No, kazal. Dobré. Jsou malí. Čus. To, co jste teďka viděli, tu RX7, tak jsme stáli. Kluci tam skejtovali a týpek tam random přijel, zastavil a šel si něco koupit někam. A my všichni úplně.
Byl z toho taky vyukaný podle mě, to byl taky starší pán, že? Aha. Kolik mohl být tak? 50? 50, no. No a úplně nádherná stok RX 7. Japonsko. Tady úplně mrtě lidí chilluje, že? Brutálně mladých tu je a všichni tady jen chillujou. Ale zatím chilluje. No každopádně jsme se ztratili, protože jsme dělali fotky. Ale doufám, že kluky najdem. Momentálně se jdeme podívat na podle mě nejvíc vyfejmovanou křižovatku na světě. A některým možná nedošlo, o kterou jde, ale za chvíli se na ní podívám. Jestli tady najdeme všechny dostatky. Máme poslání z kluku z Race Shopu. A teďka jsme na nejznámější křižovatce, podle mě je to nejvyfejmovanější křižovatka ever. Budeme se po ní potom spolu projít, ale jdeme tady nalepit samolepky klukům i nám. A budeme potom zažít tenhle masakr. Pojď to ukázat. Hlavně je sranda je, že jsme potkali Kubu Angela. Tady. Ne, my se nemůžeme potkat v Česku, my jsme si psali. My se nemůžeme potkat v Česku, my se musíme potkat tady. Takže jsme se teďka potkali, pokecali jsme a zítra jdeme spolu na sraz, takže se máte na co těšit. Jdeme si dát další ramen. Gobla říkal, že tady to není úplně hezké, ale že toto je úplně nejlepší prý na světě. Ten je z popíči ramen. A počkej, panda, který to byl? Tak? Ramen. Tantan. I dodatkové jajko. Dobré. To je best. Dobré. A teď když jste znovu, tak ještě to tak. Chceš ten sami? Jo, co to je? No je to takové... Je to trošičku palivé. Není to nic hrozného, ale... Je to takové horší. A je lepší než ten odpoledne? Já si myslím, že tam ten byl trošku lepší. Jo, mě chutná svý tenhle, upřímně. What's the main ingredients for ramen? It's the, I think, the thick soup from the bones. Okay. It's a very, very long time when it's boiled. And that's the base. Of course, the noodles. And the, I think there is the red, orange part is the this hot sauce. So like we have the garlic sauce as the extra ingredient, of course the eggs, the meat, and that's it. De facto je to takový jakoby vývar s nudlema prostě a s ingrediemi, které se tam navolíte. And it's typical Japanese. It's typical Japanese, but come from Chinese, from China. So it's China meal, but I think mixed by Japanese taste. Je zajímavé hlavně, že kluci v Polsku vůbec neznají bumbonambo a bunča. Vůbec neví, co to je, přitom u nás je to mnohem populárnější. Ani fočko. Přitom podle mě u nás je to populárnější než ramen, ale přijeli za hranice a tam to neznají. Není to tam tak populární. Každopádně je to mega dobré ten ramen. Pokud jste nikdo nebyli na ramenu, tak se rozhodně dejte. Jsem Imka ukecal, že jsem si dal ještě gyoza knedlíčky. To je takový knedlíček buď plněný masem nebo zeleninou, třeba nebo třeba maraz se zeleninou. A je to mega dobré. Já mám přesně rád hlavně typ tady těch restaurací, že prostě je to taková old schoolovka, ale prostě vaří tady fakt real, poctivé, tak se to prostě má. Tak, dnešní den je za náma. Jsme tady všichni úplně totálně rozbití, brutálně, ale stalo to za to. Každopádně tohle je pořád jenom začátek našeho tripu v Japonsku. Takže kontrolujte další videjka, jdeme spát a vidíme se dalšího videa. Zatím čau!